Dobrý den, přátelé. Dneska si společně v naší kulinářské akademii připravíme hovězí hrudí. Je to trochu nadlouho, bude to takový americký barbecue styl, ale nebojte se, společně to zvládneme. Já tady mám krásný kousek hovězího hrudí, které obalím tady v tom rabu, který se skládá ze soli, drceného kmínu, černého pepře, sušeného česneku a sušené cibule. My to maso můžeme buď obalit v tom koření třeba i týden, nebo někdy i dva týdny dopředu, anebo ho můžeme obalit a připravovat ho v podstatě okamžitě. Obojí je v pořádku a záleží spíš na tom, jak vám to vyhovuje. Takže já takhle připravené obalené maso v tom koření vkládám do toho grilu. Je to dvoukomorový grill, tady v té komoře topíme a tady se to na nepřímém žáru a v tom kouři pomalu dělá. A já už tady, jak můžete vidět, mám hrudí, které se dělá 4 hodiny. To si teďko vyndáme. A zabalíme ho. V Americe na to mají takový speciální papír, kterému říkají butcher's paper, neboli řezníkův papír. Velký formát a taková silná struktura. Já použiju náš tady klasický pečící papír, ale pomůžu si ještě alobalem. Vložím zpátky do toho grilu, snížím teplotu a na nějakých 130 stupňů ho tam nechám ještě takové 4 hodiny dodělat. No a protože vás nechceme nechat dlouho čekat, tak jsme si to trochu připravili a já už tady mám to hrudí, které se připravovalo 8 hodin. Pojďme na to. Podívejte se, ten balíček, je to trošku menší kousek, než jsem dával předtím. Je to plné šťávy. Kterou můžeme samozřejmě použít třeba na omáčku nebo na dochucení toho masa v případě, že bychom ho třeba trhali. A potom už si jednoduše zakrajujeme tenké plátky. Abych vám ukázal, jak s tím hrudím potom nakládat, tak mám podle receptu z naší kulinářské akademie připravené husky na burgery, které tady rozpíkám. A můžeme si klidně připravit takovýhle sendvič. Já tady mám česnekovou omáčku. Potom zelný salát s křenem. Salát polníček. A nahoru dáme velkorysou porci hovězího hrudí. Můžeme i spíchnout špejlí. A máme hotovo. Já vám děkuju za pozornost. Já myslím, že když tady to uděláte třeba vaší návštěvě, tak budete mít určitě úspěch. Mějte se krásně. Baví vás vše okolo jídla? Pak sledujte náš blog na kuchynelidlu.cz.